Ahoj, vítám vás u dnešního videa ze Star Stable. Máme tu video o mých koních, protože jste si o něj psali pod videem o mé skříni. A já jsem se teda rozhodla, že to natočím přes více částí, protože za prvý mám dva účty a nechci míchat oba účty do jednoho videa, protože jeden účet mám na německých serverech a druhý na evropských a za druhý ty koně budou furt přibývat, že jo, takže vždycky budu v průběhu dotáčet. A rozhodla jsem se tedy, že to natočím vždycky po 10 koních a tedy vždy vám o nějakém tom koníku řeknu nějaký, já nevím, nějaký příběh, nějaké naše vzpomínky. Ukážu vám třeba fotky nějaké z našich začátků a jako zajímavost vám můžu říct třeba, ano, jsem, mám hrozně nudný život a strašně to prožívám, protože si píšu u každého koně, které kdy jsem si ho pořídila a to není všechno, je to ještě horší. Protože si u každého koně píšu, kolik jakoby prvních, druhých nebo třetích míst na šampionátech jsme společně vyhráli. Takže to bych tak jako zajímavost mohla vždycky o každém koníkovi říct. A tedy vrhneme se prvně na mojí jakoby stáj. Můžete všimnout, mám jí, jakože Ježíš Maria, mám jí rozšířenou, nemám v tom žádný jakoby nějak jako systém podle oblíbenosti, nebo tak, já jsem strašně rozhodný člověk a nemám to srdce si prostě dát třeba, že tohle to je můj nejoblíbenější, jo, pak mělí to prostě třeba toho dalšího, neumím si to seřídit podle jakoby oblíbenosti, sebo seřadit podle oblíbenosti. Takže to mám tak jakoby všelijak. Důležitý je, že vždycky tyhle ty dva první boxy jsou vždycky stejný. V tomhle boxu mám vlastně od doby, co jsem u papoušků, tak mám klubovýho koně, dřív jsem měla klubový koně tady a tady, protože jsem byla v klubech, kde jakoby se na barvy nehrálo a já jsem si ty andálky podle nálady a podle chuti střídala, takže jsem měla klubový koně tady a teď od doby, co jsem teda u papoušků, mám klubovýho koníka tady. A tady mám vždycky koníka, který ho zrovna trénuju. Tohle to je takový jakoby moje pravidlo, jinak tady jakoby nemám. Mám to tak nějak podle nálady, jak prostě zrovna třeba na těch koních jezdím, nebo jak si je plánuju brát. Kde máš ohlávku? Ty zmetku. Tak. Jak si je plánuju brát jakoby třeba na natáčení, nebo jak s nima dotočím, tak ho tam do toho boxu zase vrátím. Tady většinou mívám koníky do zimy, když třeba jedu do dinu, na vykopávky, tak tady mám většinou takhle prostě koníky do zimy. A tady vzadu, když mám hodně koní na trénování, tak tady většinou jsou koně na trénink, ale už pomalu odbývají, takže už mám na trénink jenom tyhle ty tři. A tady za chviličku prostě budu doplňovat zase prostě nějaký random koníky, který třeba zrovna se mi líbí tam mít a prostě se tam hodím. Většinou to mám, jakoby se mi to tam líbí, nějak to tak různě přehazuju. Tak jo, tolik k mojí stáji, která vůbec nemá systém a vrhneme se teda, jo počkat, já bych mohla udělat to, že tady ty vyhážu a vrhneme se teda na koníky, budeme je brát po pořadě podle datumu pořízení. Desert Eagle je můj základní koník, takže byl pořízen se založením účtu, což bylo 16.11.2019.
Je to plemeno Jorvik Varmblad a, jak jsem to řekla, prostě Jorvik Varmblad a vlastně jméno jsem mu vybírala podle sebe, protože jsem vlastně z prvního účtu věděla, že je to ten náš jakoby starbreed, takže aby to bylo trošičku magičtější, jsem mu dala stejný jméno, jako mám já. Ano, magie level 1000, ale prostě jsem si říkala v té době, že to není vůbec špatný nápad a že by to mohlo být pěkný, kdyby se jmenoval stejně jako já, že by to mohlo být prostě takový jakoby víc magický. S desertem jsem vyhrála celkem 3x první místo a 2x druhý místo. Dál jsem na něm popravdě moc nejezdila, protože, jak už to tak bývá, na něm, na tom základu vy jezdíte většinou do doby, dokud si nekoupíte nějakýho vysněnýho koníka a pak ho tak jakoby spíš odkopnete a většinou jako používáte asi spíš jenom na ty story, kde jakoby ten základ musí být. Takže moc jakoby jsme spolu nejezdili, občas ho vytáhnu, ale ne úplně tak často, jak bych asi chtěla. Svíťák je andaluský kůň a pořídila jsem si ho přesně 29.11.2019. A se svíťákem mám najeto asi úplně nejvíc ze hry, protože, jak už to tak bývá, když si koupíte prvního vysněnýho koně, tak lítáte prostě furt na něm a vůbec z něj nechcete slíst. Já jsem se svíťákem plnila skoro většinu storíček, nejenom story, ale jezdili jsme spolu hodně šampionáty. Máme celkem 16x první místo, 14 druhých míst a 13 třetích míst. A krom šampionátů a questů jsme spolu vlastně zažili hodně i při drezuře, protože vlastně jsem se po založení tohoto účtu přidala do drezurního klubu a svíťák byl vlastně můj první klubový kůň vůbec. Takže jsme opravdu spolu zažili hrozně moc. Karamelka je fjordík, koupila jsem si ji 8.12.2019 a máme spolu najetých 5 prvních míst, 2 druhé místa a 4 třetí místa. Popravdě tohle koníka jsem i docela olitovala, protože já jsem strašně chtěla tenkrát fjordíka a bylo to takový strašně ukvapený rozhodnutí, protože já jsem si říkala, že chci prostě takovýto klasický zbarvení. A v tu chvíli, kdy jsem si ho kupovala, mi vůbec nedošlo, že vlastně na prvním účtě mám ty dva magické koníky, ty dva magické fjordy a vlastně jeden z nich má tu reálnou formu hodně podobnou tomuhle zbarvení, takže potom vlastně, když už jsem si to uvědomila, tak jsem toho celkem olitovala a litovala jsem, že jsem si místo ní nevzala toho šedého fjordíka. Takže je mi docela líto, no, ale tak jako ne, tak jo, mám jí ráda taky samozřejmě. je to mazlík, oni jsou ty fjordíci strašně roztomilí a mně se líbí, takže jakože asi nelituju, že ho mám, ale jako určitě bych si ho dneska asi už nekoupila, kdybych jakoby víc přemýšlela a koupila jsem si toho šedýho, tak už bych jakoby potom šedým dalšího už asi nepotřebovala. Hurikán je Chincotac pony, já doufám, že to vyslovuju správně, protože opravdu nevím, jak se to vyslovuje, ale prostě si myslím, že to je Chincotac pony. Byl koupen 30.12.2019 a upřímně strašně lituju jeho koupě, protože on má, jak si můžete všimnout, úplně prostě příšerný pohyby. Když jsem si ho kupovala, vlastně to byla doba, kdy přišel do hry, a on, když se na něj kouknete, takhle zblízka, tak on je prostě strašně roztomilej, takovej, on má hrozně hezký animace, když stojí, je to takový truhlík, ale co se týče chodů, tak opravdu lituju, že jsem si ho koupila. Takhle ten krok ještě jakože je v pohodě docela, ale ten klus, to je prostě něco úplně příšerňáckýho a fakt hrozně lituju, že jsem si ho koupila. Tohle jako ještě ujde, ovšem ani nevím, jestli už ty skoky upravili.
Jo, už ty skoky opravili. Ale ještě nedávno byl prostě rozbitej, že když jste skočili a udělali šipku doprava, nebo prostě zatočili šipkou, tak on strašně rotoval jak vrtule a to bylo hrozný. To se vůbec nedal jezdit ty šampionáty. Takže opravdu animace tohohle koně jsou fakt příšerný, co se mi docela líbí. A on to teďko neudělá, pitomec. Počkej, zkusíme v trysku. Ne. On už to nedělá. On dřív otvíral hubu a vypadal prostě strašně, strašně srandovně. Vypadal jak dinosaurus. Já jsem se smála, že vypadá jak parasaurus. Ne, už to... Kicka. Ne, už to nedělá, ale dělal to. Dělal, prostě strašně otvíral hubu. Já to mám i na fotce, takže to určitě uvidíte. Tadyhle s hurikánem jsem opravdu jezdila jenom výjimečně, když třeba byla Connemara rozbitá a nemohla jsem s ní na pony šampionáty, tak jsem jezdila na něm a vlastně vyhráli jsme spolu pouze jedno druhé místo a jedno třetí místo a prostě já toho koně strašně nemám ráda, fakt je hrozně nepovedený, takže na něm opravdu nejezdím a opravdu tý koupi lituju. Kdybych aspoň, jakoby, kdybych z prodeje toho koně získala alespoň poloviční sumu těch starcoinů, tak ho bez váhání prodávám. Phantom je Connemarka a koupila jsem si ho přesně 1.1.2020, takže je to úplně první kůň koupený v loňském roce. A máme spolu docela dost naježděno, protože je to koník, kterého jsem si koupila schválně na pony šampionáty, protože jsem zjistila, že Činko tak je tak otřesný, že ho nebudu používat a koupila jsem si teda místo něj na pony šampionáty tadyhle Phantoma. A máme společně najetých celkem 16 prvních míst, 13 druhých míst a 16 třetích míst, takže to není úplně k zahození a myslím si, že tady Phantom je fakt jakoby úplně super koník, dobře se mi s ním jezdí a vlastně jeho asi jakoby zajímavostí je, jak přišel ke svému jménu. Já jsem ten den vlastně jsem si ho chtěla strašně koupit a vůbec jsem nevěděla, jaký mu dát jméno. A už jsem prostě nad tím jménem seděla tak strašně dlouho, že jsem si říkala, bože, už si ho kup, anebo odsud vypadni. A v tu chvíli zrovna, kdy jsem prostě už jakoby chtěla odejít, že si ho koupím třeba jindy, až se rozhodnu, jaké jméno pro něj vyberu, tak mi cinklo v telefonu oznámení, že vlastně... Co se ten den u nás dělo? Ten den u nás letělo kousek nad náma letadlo, který vůbec nebylo jakoby hlášený, vůbec o něm jakoby letiště místní nevědělo a vyslalo tam právě že stíhačku, aby zjistila, o co jde, protože vlastně ani vysílačkou se nehlásili. A vlastně tím, že to letiště je blízko a to letadlo letělo docela nízko, tak vlastně i ta stíhačka, kterou za ním vyslali, letěla nízko a vlastně ten aerodynamický třesk byl přímo nad naším městem a to byla strašná šlupka, celkem 3 výbuchy a my jsme prostě nikdo nevěděl, co to je, jo. Takže celé město na nohou, dál jsme zjistili, že nejsme jenom jediný město, který je na nohou, ale že to slyšeli prostě i okolní města, až úplně nevím až kam, ten třesk byl strašně, strašně slyšet. A prostě všichni jsme úplně panikařili, co kde prostě vybuchlo, jaký atentát a nevím co všechno. Takže vlastně v době, kdy já jsem prostě přemýšlela nad jménem, mi cinklo jméno, cinklo mi v telefonu oznámení, že vlastně ty výbuchy byly ze stíhačky a že to byl vlastně ten aerodynamický třesk. Takže v tu chvíli mě napadlo, že bych koníkovi mohla dát jméno podle stíhačky. Jenže jediný vlastně název stíhačky, kterou já znám, je Tomcat F14. A vlastně bez té F14, kterou já prostě tady ve hře nedám, protože to prostě nejde, už to není jakoby stíhačka, že jo? Protože prostě Tomcat znamená i něco jiného. Takže jsem přemýšlela, jaký jakoby jméno mu dát a nakonec teda jsem mu dala Phantom Eye, což není úplně stíhačka, ale je to taky letoun, takže je to prostě taková moje to, takový můj letec. Takže tadyhle Guardian je irský kop.
Koupila jsem si ho 15.1.2020 a vy, kteří mě sledujete už delší dobu, můžete Guardiana znát z videa, kde jsem si ho nakupovala. Bylo to, myslím, že jedno z takových těch prvních videí vůbec a takový ty moje začátky. Takže tam ho určitě můžete znát. A s Guardianem spíš jezdívám na vykopávky, protože zkoušeli jsme spolu i šampionáty, ale on je to strašný hromotluk a popravdě mi vůbec jakoby na šampionáty nevyhovuje. Hrozně špatně se mi s ním skáče, takže vlastně máme společně pouze první místo vyhraný jednou a jedno třetí místo. Opravdu vůbec mi nevyhovuje, ale jakoby mám ho hrozně ráda, protože on má úplně dokonalý animace, je celkově úplně krásně propracovaný, je to fakt božský koník, mám ho hrozně ráda a vždycky, když prostě jedeme někam na vykopávky, tak většinou beru Guardiana. Takže tadyhle Cloudík je Traken, koupila jsem se 21.2020 a popravdě ani spolu moc nejezdíme, protože máme pouze dvě druhá místa, takže šampionáty jakoby my moc opravdu spolu nemáme, ale mám ho strašně ráda, občas ho vytáhnu na nějakou výšťku. Jméno jsem mu vybírala, protože já jsem strašný fanoušek filmu nebo pohádky, jak vycvičit draka. A vlastně v druhém díle, pokud se nepletu, ta Škyťákovo mamina vlastně jezdila na tom čtyřkřídlým drakovi, který se jmenoval v češtině teda Mrakošlap, ale jakoby v originále je to Cloud Jumper. A já jsem do té pohádky tak strašně uchylná, že já jsem si začala pojmenovat třeba i na Hovers, což je taková browserová koníkovská hra, určitě někteří znáte, tak jsem si pojmenovala vlastně i chov jednorožců. A vlastně Cloud Jumper znamená jakoby, nebo jakoby obláčkový skokan, takže vlastně jakoby se mi tohle z toho jméno hodí na koně, kteří jakoby vynikají ve skoku. Já popravdě ani nevím, jestli Traken ve skoku vyniká, ale jakoby vím, že hodně lidí říká, že jsou to dobří skokani, takže když jsem si vlastně vybírala jméno pro tohle koně, tak to byl jednoznačně Cloud Jumper. Blueberry je Knapstrup. Koupila jsem si ho 19.2. a je to jeden z těch koníků, kterého můžete znát z mých videí. Kupovala jsem si ho na videu, kdy vlastně přišli do hry a jméno mi pro něj vybírala kamarádka Vendia, kterou můžete znát z kanálu Simi. A vlastně dala mi tenkrát asi 3 nebo 4 jména, které by se mu hodily. A protože jsem fakt nevěděla, co mu dát. A vlastně Blueberry se mi docela líbilo, tak jsem mu to tam plácla a bylo vyřešeno. S Blueberrym máme 3 první místa, 2 druhá místa a 3 třetí místa. A popravdě moc na něm ani nejezdím, protože on je jakoby vzhledově strašně pěkný. Ta barvička je úplně úžasná, já miluji tady ty flekáče, ale co mě na něm hrozně, ale hrozně vadí a odrazuje, jsou ty gigantický kopita, jo, prostě, já nevím, mně prostě přijdou fakt hrozně obrovský a to mi na něm celkem vadí, ale jinak jakoby by to byl pěkný koník, kdyby neměl takový nateklý kopita. Ladyberry se původně jmenovala Midnight Dream, ale protože jsem tele a dělala jsem s ní bug na šilinky, který, nevím teda, jestli se dneska dělá ještě stejně, ale tenkrát se dělal jakoby přes notáře, tak já jsem místo cancel dala, že OK. A můj Midnight Dream se přejmenoval na úplně random jméno, který tam bylo a zůstala teda Ladyberry. Já jsem si ho chtěla počase změnit jakoby zpátky, ale když jsem viděla tu sumu, tak jsem si řekla, že to teda v žádném případě. Za blbost se hold platí, tak prostě je z ní Ladyberry. Angel je stejně jako Ladyberry
magický koník, je to také model andaluského koně a koupila jsem si je obě ve stejný den, čiže 25.3.2020. Ale na rozdíl od Lady Berry máme tady s Angel pouze vlastně společné chvilky při drezuře, žádné šampionátové jakoby úspěchy nemáme, protože vlastně to byl jeden z koníků, které jsem měla na střídečku do klubu, takže spíš většinou jakoby na výšky a tak, ale jakoby moc jsme spolu nezávodili. Tak jo, pro dnešní video je to všechno. Tohle video bude mít určitě pokračování, určitě natočím i zbylé koníky a doufám, že se video líbilo a uvidíme se zase někdy u dalšího videa. Ahoj! We'll be right back.